Tak, to je náš vlak. Ahoj, tak my jsme ve vlaku a než my dojedeme do Prahy, my cestujeme. Ahoj. Kongresové centrum Praha, 25. březen. Kongresové centrum Praha, chod číslo 4. A, tak to bude. Konferenci INSPO. Vítáme k konferenci INSPO, super. Konference INSPO. Za vchodovými dveřmi pokračujte přímo 60 metrů k šatně a výtahu, kterým vyjedete do prvního patra. Pokud potřebujete asistenci, volejte číslo 607-159-501. Zaregistrovat se, vyfasovat vouchery na data a hurá do jednání. Má to nějaký 4-jádrový procesor 64-bitový, má to 2 GB RAMky, 16 GB interní paměti plus karty. Dokázal jsem do toho nacpat souhlasovatí osmičkovou kartu a vzal jí to úplně bez problému. A co je to za VRK teda? Je to VRK z kapsy Smart Vision 2, nová generace. A firma to vlastně, která teda vyvíjí? To se jmenuje Capsys, ta firma. Capsys, jo. Jsou to nějaký frančici. Jenom abychom si tady udělali dokument, co tak se tady předvádí. Ano. Takže pokračujte, přátelé, nebudu rušit. Jsou zařízení, který se jmenuje Araptex Circle 2017. Jedná se o kapesní kamerovou lupu, která se dá využít na snědečování klasických malých textů, roztažení a střední prstů. Ale co je unikátní, my s tímhle zařízením můžeme využít i jako dalekohled. Můžeme snímat předměty v dálce, třeba pro ukázku, že tady zazumuju na zadní zeď. A výhoda je, že když já si telefonem třepu, on si pořád drží ostrý obraz, co vůbec nerozostřuje, protože všechny lupy do dálky se rozostřují. Pojď se, můžete vypnit, pojď si to podle nás. To je super. Stánků bylo mnoho, my pravda, že nevidíme, jsme se věnovali této oblasti, ale našel si zde každý ze svých specifických potřeb. Je ráno a ukázky se rozbíhají, lidé už si hledají svoje zájmy a já se vrátím tady k našemu adaptech a lupa, mobil, chytrý, dost dobré. A již rychle do hlavního sálu. Zde začíná hlavní část. Spousta přednášek a potom předávání cen. Tak pozorně poslouchejme spolu s víc jak 300 účastníků. Jmenovitě jsme to my dva, já se jmenuji Jaroslav Winter a můj kolega Jiří Berner. Mě zvlášť těší, že je tu dnes... Symperiální označuje propojení, vzájemné propojení zařízení, různých zařízení s internetem, mnohdy bezdrátové, a mělo by přinést řadu nových možností interakce mezi jednotlivými systémy, možností ovládání, sledování, zajištění pokročilých služeb. K tomu se samozřejmě také váže poněkud módní termín poslední dobou Smart City, což je v podstatě termín právě pro internet věcí ve městě a řízení města. Přednášky nejen o internetu věcí, zdravotnictví pomocí ICT, knihovnách přístupných, zajímavé ovládání na mobilu očima. Teď už tam máme profil vítěze letošního ročníku Richarda Bureše. Je to taková větší to vesnice mají Muravy kousek od hodů. Tam si od narození, ale uvažuju prostě i z hlediska pracovních příležitostí bych se chtěl přestěhovat do nějakého většího města. Mě baví jako i focení, mám i upravený vozík, jako teda jsem si jako vymyslel úpravu
na vozík, abych ji mohl mít za ikona vozíku umístěnej i tam. Za správní rodinu Vodafona jsem ráda, že máme tu čest už po několikátým rokem přidávat tuto cenu, která si myslím, že je opravdu nejdůležitější v České republice právě pro technologická řešení. Pro lidi se speciálně ruka začala mnohem víc klást důraz opravdu na ten dopad, na tu změnu, který ten projekt, ty přihlašované projekty pro ty své uživatele přinášejí. Se po dlouhém, jak jsem měla, po dlouhém a nelehkém procesu rozhodli, že letošním vítězem ceny Rafael 2017 je projekt Znakujte s námi. Literární soutěž a ceny nadace Vodafone. Při obědě se vidící kochali pohledy na pravdu. Jo, vidíte, na vás jsem skoro zapomněl. Odpoledne jsme absolvovali několik přednášek v jednotlivých sekcích. Byly výborné a všichni si můžete prohlédnout na YouTube, když si tam dáte INSPO 2017. Výborné, fakt zajímavé. No a to bude asi pro dnešek všechno.